Dobrý den. U nás už jste zpívali. Ještě jsme vám dali jenom do schránky, jo. Jsme zapomněli cukřík a kalendář. Aha. Až půjdete domů, tak... Konečně budeme mít sladký čaj. No. A měli jste dobrý úlovek? No. Jo. Tak jo, tak hodně. Ještě dál. Zdar. Zdarlo. Naschledanou. Naschledanou. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka, zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše, co ty černý stojíš vzadu, vystrkuješ na nás bradu. A já černej vystupuju a nový rok vám vinčuju. A my taky vystupujem a nový rok vám vinčujem.